se Jevčík Julian.
vyhlášení výsledků kvalifikace Grand Prix Brno 2019. Na třetím místě se umístila Katrin Tasevá, Bulharsko. Na druhém místě se umístila Arina Amerina, Rusko. Na prvním místě se umístila Daria Trubníková, Rusko. Květiny a ceny předávají. Za první místo pan Michal Hort, jednatel firmy Tart. Za druhé místo paní Monika Fajtová, manažerka závodu Grand Prix Tart Cup 2019. A za třetí místo paní Fira Voronov, supervisor brněnského Grand Prix. Thank you.